Z letošních ostře sledovaných voleb se konají v Nizozemsku. Lidi tam od rána vybírali nové složení parlamentu. Výsledky sleduje obrazně řečeno a vlastně i fakticky i celá Evropa. Brusel, ale také Berlín, Praha. Paříž čekají na to, jestli po Brexitu zvítězí euroskeptický pohled na věc v podání Herta Wildersa i v Nizozemsku. A nebo zda uspějí pro evropské, nebo více pro evropské strany. Dodejme, že volební místnosti se uzavřely zhruba před hodinou a máme už tady první exit poly a první velice zatím rané výsledky sčítání, které ukazují, že momentálně je Herd Wilders se svojí formací až těsně na třetím místě. Což je rozhodně nečekané, protože v těch prvních prognózách třeba v době před několika měsíci se dokonce spekulovalo, že by Herd Wilders mohl být první nebo soupeřit o první místo s vládní stranou premiéra Ruteho. No a podle těch prvních odhadů získala právě strana pana Ruteho ve 150 členem parlamentu 31 křesel, zatímco Hert Wilders je pod 20 mandáty, což je tedy v tuto chvíli, ale zdůrazníme zatím podle předběžných výsledků nebo spíše předběžných exit polů, kombinace sociologického šetření a prvních sčítaných obvodů docela zklamání. A zároveň dodejme, že také došlo k výraznému propadu popularity a podpory strany práce, tedy strany sociálně demokratického typu a naopak nástupu strany levicové, ekologické, zelené, což je možná jakýsi také zajímavý pohyb na levé části politického spektra. Naším hostem by teď měla být analytička Asociace pro mezinárodní otázky, Ana Kuznická. Hezký večer z Prahy. Dobrý večer z Amsterdamu. Potvrďte prosím, jestli platí to, co jsem řekl, že podle těch aktuálních exit polů podpora pana Wilder se zdaleka není tak vysoká, jak se původně očekávalo nebo uvažovalo a že vlastně v tuto chvíli bojuje o druhé a třetí místo. Tak máte, máte samozřejmě pravdu. Na druhé straně je určitě potřeba zdůraznit, že ty exit poly v posledních týdnech naznačovaly výsledek, kterého z vlastně nakonec dosáhl. Tedy výsledek okolo 20 20 křesel. A na druhou stranu nesmíme zapomínat, že, že volební místnosti se uzavřely teprve před hodinou a sečteny jsou teprve první okresky a e, výsledky z těch velkých měst jako je Hák nebo Amsterdam budeme znát až někdy kránu. Ano, to určitě budeme opakovat do omrzení v uvozovkách, že v toto ohledu se nebavíme o výsledcích, dokonce ani ne o průběžných výsledcích, ale primárně se bavíme o exit polech. Přece jenom, pokud se potvrdí, znamená to, že status quo byl zachován anebo tam přece jenom jsou tektonické změny na nizozemské politické scéně? Uh, tak znamená to především to, že uh, strana, strana liberálů, strana Marka Rutého nakonec získala větší, větší výsledek, lepší výsledek, než se původně očekávalo, což obecně si myslím, že se označit jako dobrou zprávu, především z důvodu následného vyjednávání, protože to znamená, pokud by se ty výsledky opravdu na konci byly takové, jaké teď ukazují ty první exit poli, tak by třeba ta koalice, ke složení té koalice stačily jenom čtyři politické strany, což je určitě něco, co by bylo vítáno a bylo by daleko jednodušší vytvořit. Což dodejme čtyři koaliční strany, je na nizozemské poměry vlastně podprůměr. Nizozemsko je zemí, která tradičně má velice zakořeněný systém mnohačetných koalic, dokonce i systém docela fungujících menšinových vlád. Koaliční potenciál pana Wilderse je nulový. Narážím na to, že tematicky se tak trochu i mainstreamové strany v posledních týdnech obzvláště, a narážím i na tu roztržku s Tureckem, vlastně posouvaly jeho směrem. Ono to zdaleka už nevypadá, jako by to byl osamělý, extrémní hlas, izolovaný od zbytku politické scény. Je to tak? Uh, tak... Všechny, vlastně všechny ty hlavní politické strany deklarovaly před volbami, že s Kejtem Wildersem za žádných okolností do koalice nepůjdou. A to se týkalo i těch pravicových stran, tedy liberálů Marka Rutého a křeskenských demokratů. Takže pokud svůj slib do, dodrží, tak ne, neum, neumím si představit žádnou koalici, která by mohla vzniknout. Proč? S Chytem máte... máte teorii, proč tomu tak je. A máte vlastně teorii i z hlediska jazykového, proč slyšíme občas nálepky typu extremistická strana. A narážím na to, že pan Wilders sám řekl, že jeho spojenci není Lepen ani, nebo Lepenová ani Haidr. Nikdy se nespojí s fašisty a muslinovci v Itálii. On sám se označuje spíše za pravicového liberála, ostatně v na kterých otázkách typu práva žen, práva homosexuálů je liberál. Kde je problém? první řadě je problém vůbec označovat stranu pro svobodu jako politickou stranu, protože jedná se opravdu o stranu jednoho člověka, a to doslova. Uh, Chejt byl vlastně jím jediným členem. Uh, když se podíváme například na program této, této strany, tak ten není delší než jedna A4, což naznačuje, že vlastně ta strana má názor jenom v několika málo tématech a když potom dojde na ty složité koaliční vyjednávání, tak je tak, tě, těžké se s ní na, ně, na čemkoliv dohodnout, protože ona má prostě některé poměrně radikální názory v tématech, na kterých se s ostatními neschodne. Dalším důvodem také může být, že Head Wilders už do značné míry, dá se říct, byl součástí jedné koalice a, a kdy on vlastně podporoval kabinet, menšinový kabinet Liberálů a křesťanských demokratů. Nicméně tato vláda ne netrvala ani dva roky a v roce 2012 padla právě e, v důsledku toho, že se tyto strany nebyly schopné dohodnout. Týkalo se to tenkrát e, škrtů e, v době ekonomické krize. Takže i tato špatná zkušenost určitě e, nenahrává chertovi Vldesovi, aby, aby našel stranu, která s ním bude chtít spolupracovat. Já jsem řekl, že budeme do omrzení tady opakovat, že se bavíme o exit polech, tak já teď s dovolením to ještě jednou připomenu. Mm -hmm. A možná dodám ano. efekt, který byl znám v českých zemích v 90. letech, zejména u sládkových republikánů, ale také u KSČM. Ten efekt už dnes neplatí zdaleka tak silně, ale v 90. letech byl velice silný. Lidé, kteří volili tyto formace, se v průzkumech občas zdráhali to přiznat. A tudíž dost často reálný výsledek byl vždy vyšší než ten vykazovaný v průzkumech. U Herta Wilderse, u jeho lidí je tam něco podobného, možná i ve vztahu k tomu jistému, v té jisté izolaci, ve které se toto hnutí nebo tato politická formace nachází. Máme čekat, že to může být ještě diametrálně odlišné. A opravdu, teď jenom typujte, prosím. Uh -huh. uh, tam jsou takové určité dva fenomény. Samozřejmě na jednu stranu určitě část uh, voličů Herta Wilderse si umím představit, že že se tomu třeba nebude chtít tolik veřejně přiznat uh, k tomu, že volí právě tohoto politika. Na druhou stranu, myslím si, že právě i v těchto, v těchto volbách se ukazuje uh, takový jeden fenomén, který je spojený právě s Nizozemskem, a to, že až do posledního dne je velké množství nerozhodnutých voličů. Mluví, mluvilo se o tom, že před uh, těmi volbami, které dnes proběhly, šlo opravdu o několik desítek procent. A Většinou ten nerozhodnutý volič není nerozhodnutý, protože by si vybíral mezi hejtem, Vidrsem a někým jiným, ale mezi ostatními stranami. A ten volič se tedy očividně v těchto volbách nejvíce z nich přiklonilo ke straně Marka Ruteho. Takže i proto možná nakonec ten výsledek Ruteho je trochu vyšší, než se původně očekávalo, protože získal asi většinu těch nerozhodnutých voličů. To byla Anna Koznická, analytička Asociace pro mezinárodní otázky. My vám děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.